firma Kershaw vyrábí velice kvalitní nože i ve své základní řadě. Když pak vyrobí speciální řadu taktických, bojových, vojenských zavíráků, vlastně i pevných nožů, zero tolerance, tak už je to opravdu špička. Všechno to jsou takovéhle klabany. Pořádný nůž s pořádným úchopem, zbytelnou čepelí. Zero tolerance je pojem. Tohle je polautomat. Krásný kousek.